Dobrý večer, tady Anatéma. V poslední době mi nechodí tolik příběhů, kolik bych si přála. Tak jsem se rozhodla udělat novou sérii. Nazvala jsem ji Úterní šeptání do ucha na dobrou noc. Každé úterý se tu objeví směs mých vlastních mini creepypast, legend, které se vypráví z člověka na člověka. Některé z nich určitě znáte, jiné možná uslyšíte poprvé. A mezi nimi se vždycky objeví i opravdové příběhy, které mi posíláte vy, nebo mi vyprávěli známí. Chtěla bych vás rovnou vyzvat. Pokud máte vlastní zkušenost s něčím nevysvětlitelným, nebo znáte legendu, která se vypráví u vás v okolí, napište mi ji na Instagram Anatéma Story. Možná se váš příběh objeví v některém z dalších dílů. Teď už se pohodlně usaďte a pojďme začít. Nemocniční zrcadlo. Když jsem ležela v nemocnici po operaci, dali mě na pokoj, kde nás bylo víc. Naproti mojí posteli viselo velké, staré zrcadlo. Všimla jsem si ale, že sestry do něj nikdy nekoukají. Když ho utírali, dělali to rychle a pak od něj uhýbali pohledem. Jednu noc jsem se vzbudila. Bylo úplné ticho. Jen tlumené pípání z přístrojů se linulo pokojem. Dívala jsem se do toho zrcadla. A na okamžik jsem tam zahlédla někoho stát přímo za mnou. Vysokou postavu. Jakoby v nemocniční košili. Jenže když jsem se otočila, za postelí nikdo nebyl. Říkala jsem si, že to byl jen sen, halucinace z prášku. Jenomže druhý den ráno sestry odvážely jednu paní z našeho pokoje. Odešla v noci. Nedalo mi to a svěřila jsem se jedné sestřičce, která byla vždycky milá. Ráda jsem si s ní povídala. Když jsem jí to řekla, jen se na mě podívala a povzdechla si. Potichu řekla. Právě proto my se do toho zrcadla nikdy nedíváme. Když v něm uvidíte stát někoho, kdo tam doopravdy není, znamená to, že někdo na oddělení tu noc zemře. Od té chvíle už jsem se do toho zrcadla nikdy nepodívala. Klaun v dětském pokoji. Na vysoké škole jsem si přivydělávala hlídáním dětí. Jednoho večera jsem hlídala děti docela bohaté rodině. Všechno probíhalo normálně. Rodiče odešli, já vzala kluky, uložila jsem je do postele a šla si sednout do obýváku. Jenže v jejich pokoji mě hned od začátku něco znervózňovalo. Na židli u jejich postele totiž seděl klaun. Obrovská figurína v životní velikosti. Měl barevný oblek, bílý obličej, červený nos. Zkrátka klaun, kterého si normálně představujete. Jenomže připomínal porcelán. A působil až nepříjemně živě. Říkala jsem si, že je to jen hloupá dekorace. Ale pokaždé, když jsem do pokoje znovu nahlédla, zdálo se mi, že má hlavu natočenou trochu jinak. Nakonec jsem to nevydržela a zavolala jsem rodičům. Promiňte, že vás ruším, ale vadí mi, že u postele dětí sedí ta figurína klauna. Můžu ho přikrýt dekou nebo přenést do jiné místnosti? Matka dětí se na chvíli odmlčela a pak jsem slyšela hysterický výkřik. Okamžitě vemte děti a utečte. My doma žádného klauna nemáme. Jedeme za váma. Telefon mi málem vypadl z ruky. Rozběhla jsem se zpátky do pokoje, popadla oba kluky a utíkala s nimi ven na ulici. Když jsme stáli před domem, ohlédla jsem se zpátky. V okně jejich pokoje stál klaun a díval se přímo na nás. Třetí hlas na nahrávce. Jednoho večera jsme se s partnerem pouštěli staré domácí video. Byla to obyčejná nahrávka. Seděli jsme na ní u stolu, povídali si, smáli se. Všechno normální. Jenže při druhém přehrávání jsme si všimli něčeho zvláštního. Mezi naším smíchem a hovorem byl slyšet ještě jeden hlas. Nebyl moc hlasitý, ale byl jasně slyšet.
hluboký, cizí, zněl skoro jako kdyby mluvil přímo do mikrofonu. Zastavili jsme to a přetočili zpátky. Opravdu. V okamžiku, kdy jsme na kameře oba mlčeli, ozvalo se z reproduktoru tiché, pomalé. Já jsem tady. A v tu chvíli se mi stálo hrdlo. Seděli jsme v obýváku v úplném tichu a najednou z kuchyně se ozvala rána. Jako kdyby někdo shodil talíř na zem. Když jsme tam ale přišli, všechno bylo na svém místě. Od té doby jsme už žádnou starou nahrávku nepouštěli. A pokaždé, když mám v bytě ticho, bojím se, že ten hlas znovu uslyší. Jenže tentokrát už ne z videa. Chodba. Když jsem bydlel na intru, říkalo se, že ve 3. patře je chodba, kterou není dobré procházet po půlnoci. Nikdy jsem tomu moc nevěřil, dokud jsem se jednou nevsadil s kamarády, že to zkusím. Bylo pár minut po 12, když jsem tam vyšel. Všechno bylo tiché. Jen občas zapraskala parketa. Na začátku to vypadalo normálně. Dveře na pokoje, světla nad hlavou, ale čím déle jsem šel, tím více měl pocit, že se chodba natahuje. Dveře, které tam měly být, nikde nebyly. Jen další a další metry prázdné zdi. Otočil jsem se, že se vrátím, ale za mnou nebylo nic. Jen ta samá prázdná chodba bez konce. Světla nad hlavou mi začaly problikávat a já slyšel kroky. Nebyly to moje kroky. Byly to kroky někde za mnou. Pomalé, těžké, jako by mě někdo následoval. Rozběhl jsem se. Nevím, jak dlouho jsem utíkal, ale nakonec jsem se doslova svalil na zem. Najednou přede mnou byly dveře s číslem mého pokoje. Otevřel jsem je, vletěl dovnitř a s velkou ránou je zabouchl za sebou. Padnul jsem do postele a spal až do rána. Když jsem se probudil, byl jsem pořád v posteli. Říkal jsem si, že to byl jen sen. Jenže na chodbě před mými dveřmi jsem našel lístek. Na něm bylo napsané: už nikdy tam po 12. nechoď. Šepot z chůvičky. Když se nám narodilo dítě, koupili jsme si klasickou chůvičku. Takovou tu, co přináší zvuk, aby člověk slyšel, když se miminko probudí. První týdny fungovala normálně. Jen občas zašuměla, když se signál ztratil. Jednu noc jsem se ale vzbudila, protože jsem slyšela, že je zapnutá. Ale to, co šlo z chůvičky, nebyl pláč. Byl to šepot. Na první poslech jsem si myslela, že si naše dítě prostě brumlá ve spánku. Ale čím víc jsem poslouchala, tím jasněji jsem slyšela 2 hlasy. Jeden tichý, dětský, a druhý byl hluboký. V první chvíli jsem stuhla. Pak jsem ale vystřelila z postele a běžela jsem do dětského pokoje. Když jsem otevřela dveře, miminko spalo klidně, jako by se vůbec nic nedělo. Jenže když jsem vstoupila, chůvička ještě pořád přenášela ten hluboký hlas. A slyšela jsem jasně: my jsme furt tady. V tu chvíli jsem chůvičku vypla a od té doby ji radši už nikdy nepoužívám. Zpráva. Můj bratr odešel při autonehodě. Bylo to rychlé, nečekané. Po jeho smrti jsem dostala jeho věci. Dlouhou dobu jsem je měla jen schované v krabici. Vůbec jsem neměla sílu se jich dotýkat. Nakonec mi to ale po nějakým čase nedalo. Vytáhla jsem jeho telefon, zapnula ho a procházela jsem si zprávy. Narazila jsem na jednu, která přišla těsně před jeho smrtí. Byla z cizího čísla. Stálo v ní jen: nechoď na křižovatku u Starého mostu. Jenomže on to neuposlechl. Právě na té křižovatce měl nehodu a právě tam odešel. Po tomhle zjištění jsem telefon zase vypnula a položila na stůl.
jenže někdy uprostřed noci se sám od sebe rozsvítil. Na obrazovce se objevila nová zpráva. A i když ten telefon jsem vypnula, jasně tam stálo. Říkal jsem ti, ať tam nechodíš. Než jsem se stihla nadechnout, displej zasl. Telefon už od té chvíle nikdy nešel zapnout. Vlak duchů. Jednou jsem se vracela pozdě večer z práce a musela jsem čekat na nádraží. Byla už skoro půlnoc. Peron byl úplně prázdný. Seděla jsem na lavičce, kolem mě bylo ticho. Jen občas zapraskaly staré reproduktory. Ale žádné hlášení nešlo. Najednou jsem v dálce uviděla světla. Říkala jsem si, že mi asi ujela informace o nějakém spoji. Nejbližší vlak měl totiž jet až za půl hodiny. Přijel potichu. Bez pískání, bez hluku. Jen jakoby klouzal po kolejích. Nebylo v něm ani vidět žádného člověka. Jen se zastavil, dveře se samy otevřely a čekal. Chvíli jsem jen stála. Měla jsem ale najednou zvláštní pocit, jako by mě něco k těm dveřím táhlo. Už jsem měla nohu na schůdku, když mě něco zarazilo. Nebylo slyšet vůbec nic. Ani motor, ani hlasy, kroky průvodčího. Nic. Jen mrtvé, strašlivé ticho. Ustoupila jsem zpátky. V tu chvíli se dveře samy zavřely a vlak se rozjel. Pořád stejně tiše, beze zvuku. Projel kolem mě a zmizel ve tmě a mlze. Druhý den jsem se zeptala výpravčího, co to bylo za spoj. Podíval se na mě zvláštně a řekl, že v tu dobu žádný vlak jet neměl. Ale prý lidé občas tvrdí, že takový vlak viděli. Někteří prý nastoupili. A už ji nikdy nikdo neviděl. A tím bych dnešní úterní šeptání do ucha na dobrou noc ukončila. Tenhle díl byl zatím spíš na zkoušku, abych zjistila, jestli se vám tahle forma krátkých příběhů a legend bude líbit. Pokud ano, dejte mi vědět. Like, komentář a sledování mi hodně pomůžou. Budu moc ráda, když mi napíšete i to, co byste chtěli změnit, upravit nebo co byste v téhle sérii rádi viděli příště. Já hlavně chci, aby úterní šeptání bylo i trochu vaše, aby vás to bavilo, abyste se na úterky těšili. Ještě jednou připomínám. Pokud máte vlastní zkušenost s něčím nevysvětlitelným nebo znáte nějakou legendu, která se vypráví u vás v okolí, napište mi ji na Instagram a na téma story. Možná se objeví už v příštím díle. Takže příští úterý se tu znovu potkáme u úterního šeptání do ucha na dobrou noc. A mezi tím se můžete těšit na úplně nový díl z Trafiky. Protože tam se noc nikdy neodehrává tak, jak by měla. Dobrou noc.